Čau, dnes lidi, tady je Trno a já vás vítám u dalšího pokračování ze hry Roblox a dnes to tady máme nový updatíček v Pet Simulatoru. Myslel jsem, že tam bude i nový vajíčko, ale vypadá to, že tam máme bohužel jenom banku a nový báglíky. Taky ve hře je, tady je můj teďka tým, nevím, co vůbec mám, možná když jsme tady, skočíme se podívat do pícky a co tam Salt Preston, že je v Tech Worldu, banka není. Má pravdu, nevidím jí tady, nic, ale skočím ještě do pece. Jestli se nám tam upeklo nějaký to vánoční cukrovíčko, vyskočí tady lootbag nebo ne? Nevyskakuje lootbag. Jak si lootbag vidět? Dobrý, tak jo, asi musíme mít slabší mazlíčky, ale já jdu do pece ještě nejdřív, vibe. Klejmneme tady vufíčka, tady máme, za 5 hodin se nám upeče další, ok. Tak, to bychom měli a já skočím rovnou dolů na spawn, protože tady ta banka není prostě. Tak, šup. Teleporti mě tam, jinak lidi, pokud jste nový, budu rád, když tam hodíte odběr a nějaký ty lajčíky vždycky potěší. Kde je banka, to je banka? Jo, banka. Ej, banka je tady. Dobrý den. A buď bankovní akon, kolik to stojí? 7,5 milionu diamantů, jako mám na to, to se jako nedá říct, ale že by to bylo zrovna jakoby laciný. Kolik stojí vůbec 7,5 milionu diamantů, když to prostě nemáte? Ukažte mi to. Jasně, tady jsou tyhle ty nový, co by dostávali. Glittering, Magnet, Royality. Royality, tenhle ten je ale pěkný. Royality a Diamond 5 a plus Magnet dohromady. Takže ten je hodně solidní. Kolik stojí 7,5 milionu do prkínka? 7,5 milionu, tohle to je zhruba... Bude tak 3000 Robloxů zhruba. No nic, asi tam ještě vyskočím zádu vzít odměničku. Koukám, že mi tady svítí. Tohle tak. Pozor. Nový animace. To tady nebylo, to se neukazovalo, takže asi v těch lootbagech budeme moc dostávat třeba i tyhle ty lucky boosty, a aby se to ukázalo graficky, jak je tam tohleto. Ok, jsem tady dobrý, tady to změnil nebo ne? Ne, tady to taky může zvednout, pane bože, proč sem nedá další kolekci, doufám, že to přijde s novýma vajíčkama. To mám na max a chtěl bych si equipnout dalšího mazlíčka, abych mohl mít třeba 14, jo. Ne, prostě on to nepřidá. Já jsem do té banky, já to teda koupím, když přijde mi to strašná darda, jako. Ale jenom, aby jsem se podíval, co to jako umí, nebo co to dělá. Takže kupujeme banku. Koupujeme banku. Kongrát, máme banku. Mohli by nám to nějaký diamanty vrátit. No, a super, teďka jako co? Hej, teďka jako co? Setting. Kolik stojí další banka? Když to zvednete, můžete tady mít, teďka koukám, jestli koukám 40 mazlíčků, jeden player tady může být. A 50 milionů, tam můžete mít jakoby diamantů, asi hodnotu. A není za to žádný úrok. Takže nedostáváte žádný diamanty zdarma. Takže teďka jsme utratili 7,5 milionů, jestli to chápu, a je nám to úplně k ničemu. Nebo když tam dám svoje mazlíčky, bude mi to něco generovat, ale chápal bych, že tohle to bude procenta, který by to mělo dávat třeba, já nevím, za hodinu jednou nebo za den. Těžko říct, jestli tomu někdo rozumíte víc, nechám se klidně poučit, napište mi to dolů do komentářů. No, takže to je jako super, tady nic moc není, co já se můžu dát Windra, tady můžeme vybrat, anebo si to uložit. Takže my dáme depozit, že chceme, a zkusíme tam dát jednoho mazloně nějakýho. Co tam dáme? Můžeme jsme tam dát nějakýho tohleto třeba. Já asi nepoužívám, nemáme Enquipri, tak je tam prdnem. Tak, nevím, dám je do depozitu, je zpět. Tak a teď jako co to bude dělat? To teoreticky nebude dělat nic, co to je tady? Nula, bude to něco generovat? A teoreticky by nemělo, že jo, podle tohle settingu, protože tady je nula. A já bych se dostal dál, potřebuji 40 milionů, což bych měl, jako mám na to, že jo, v diamantech, ale... Nevím zrovna, jestli se mi to chce utrácet. Asi ne zatím. Zatím ne, dokud mi to nikdo nevysvětlí. Ok, takže banku máme otevřenou, dobrý, můžu tam být sám, což je dobrý. já bych teďka chtěl najít ty lootbuggy. Kde jsou lootbuggy? Kdy jo, nám dá lootbug. Tak, vyhodíme, dáme si tam full team, nejsilnější. Mám tady ty mazlíčky nebo ne? Ne, oni zůstávají v té bance. Aha, takže já když je tam dám, tak já je doopravdy nemám. A jak jako to funguje? Takže já bych třeba měl nějakýho kamaráda, kdybychom byli jakoby na vyšším týru už. Dojdu si takhle do banky. Tak bych si došel do banky a tady bych si takhle třeba, že chci tohodle, tak bych si dal, že to chci vybrat.
Select pety, vezmem tibety a takhle bych si je vodně jakoby půjčil, jestli to dobře kápu. Takže to je vlastně jakoby, že máte rozšířený inventář. A teď bych je měl mít u sebe tyhle ty tři, jasně. Ne, tady jsou, raz, dva, tři, ještě jsou takový šedivý. Jo, takže to nějak takhle funguje. Takže proto on tam píše, jenom do té banky dávajte mazlíčky s kamarádama, kterýma věříte, jo? Prostě jinak se to nevyplatí. Takže je optimální, kdy jich měl nějakýho kamaráda s kočkou, co? Kdyby se mi ozval, dal to do banky, já si tam vždycky půjčím, pak ji do banky zase vrátím a bylo by to úplně super. Tak, ale musí mít rozšířený to, a já bych chtěl najít nějaký ty bagly. Jdeme hledat lidi bagly prostě. Kdyby mohli být bagly, když budeme ničit Heaven Gate, zkusíme Heaven Gate, tu velkou čestku, jestli nám to tam nebude rychleji spawnovat. Tak, dobrý den, hoď mi full team nějaký. Dobrý, dík. Škoda, že nepřijelo to vajíčko, to, jako je tohle update, teoreticky pro normální lidi to je update úplně o ničem. Jo, protože kdo má našetřeno 7,5 milionu plus další 40, abyste to mohli sdílet s kamarádem. Halo, spadní velká banko. No nic, tak presne, tenhle ten updatíček se tím moc nepoved. No nic, tady zatím rozbije toto, jestli to bude tak fungovat, že nám to bude házet nějaký ty. Bude nám to házet nějaký bagly. Lidi, ani jeden bagel normálně. Já si bagel, dejte mi bagel. Bagel, tyhle. Nemáme, nula bagel lidi, normálně neexistují. Bagel, bagel, bagel. Dostává to bonusy, přibyly tady nějaký odměny. Banka tady je, loot buggy tady máme dokonce pět, jich máme piknout, ok, sebrat. A tady to vypadá, že to zůstalo stejný, tohle to už mám splněný. OK. Halo? Halo, může nám to tady spavnout ty čestky, nebo musím jít na jiný server, že je to tak zabagovaný? Halo? Dejte mi banku. Proč tady nechtějí přistát tyhle ty věci? Měli jsem se po jak velký čestce, tady je to nějaký kouslí úplně. Halo? To je celý nějaký, úplně zamrzlý. U velký čestky zrovna nikdo není. Nic. Pošlem je tam, sválně si nám to něco bude vyhazovat, když budeme AFKovat, ale teď jsem pochopil, že tohle se prestance zbavit, tak by to nemělo fungovat. Pojďte. No nic, já tady chvilku budu čekat, jestli se objeví bug. No nic, lidi, čekám tady nějakých jenom minutu a nic nám to nevyhodilo, a jak si můžete všimnout, tady ve okolí se vůbec tady nespawnujou ty normálně věci, tak já jdu zkusit jinačí server, že tenhle ten je nějaký úplně divný. Nic, jdeme na jiný. Jsem na jiném serveru, jak si můžete všimnout, pěkně to tady začíná padat, takhle se mi to líbí, takhle se to má vyplňovat. Tak a jdeme na to. A to tady zkusím nějak jako vyházet. A dejte mi bug, já chci vidět bug, jak vypadá. Taky nám to teda nevyhodilo žádnej. Lidi, nic normálně, prostě nic, halo, zase buglí. Tak teď ti nechápu, jak to Presen myslel, teďka to aktivně hraju a nehází mi to žádný bugly, jako. Doufám, že tam zase nebude nějaká kombinace, že musíte mít třeba, já nevím, zlatý mazlíčky. Co to bylo? Ne, dostali jsme valut 6, akorát, že máme kompletní úkol, ale už ho vidím, jeden máme. OK, máme jeden bug, nevím z čeho to vyskočilo, ale tady je jeden skovený. Já to tady zkusím ještě trošku vystřílet, jestli nám to nehodí víc. Ale aspoň jeden uvidíme teda. Jako podívejte, kolik toho otevírám a vyhodilo to jenom jeden malinkatej buglíček, jo. Což není moc. Tak to je lepší lidi AFkovat, asi si myslím. A nebo v tom bude hrozně moc diamantů. Tak to vypadá, že tady máme krásný jeden bagl. Pojďte se na ně, jak je hezký. Máme jeden. Kolik tam bylo diamantů? 10 000 diamantů tam bylo, OK. To je docela jde. To zase jde, 10 000 diamantů, ale jako rozbíjím to tady docela dlouho. Nevím. Já zkusím dát asi snad slabší mazlíčky, nebo já nevím, jestli tohle je moc silný. Já zkusím vyházet. Vyházíme tyhle ty všechny a potřebuji najít mazlíčky, který by měly
bych řekl, že vám to dá, když tam budete mít psaný takový ten bonus. Že zbrejkl to nechci. A nebo zkusíme jeden zlatýho. Co? Máme zlatýho jednoho. Zlato, diamanty. Ne. Ty kloučku nic nedáváš. Hm. Já nevím, na jakom principu to funguje, ty bugy. Potřebuji takový ty, co mají napsáno, že vám dají bonus. Ty bych řekl, že by byly gifts. Tady gifts 70% ten to měl. Gifts 1. OK. Ještě tady mám nějakýho giftovýho. No nic, máme 3 a dva z toho by měli dávat gifty. OK, nic. Hele, lootbug. Nikde jsem to sebral. Jo, je tady, on vypadl. Jo, dobrý. Takže to bylo zhruba na 5 nějakých hitů. Další. O, možná to tak funguje. Lidi, možná to tak funguje, že když máte tyhle ty, co mají speciální bonus k tomu, tak vám to vyhazuje. A nebo to je fakt náhoda. Další, jasný. Paráda. Potřebuji jich mít 5, myslím, že tam bylo v tom úkolu. Tak je to tady dotěžím. Pojď, ještě jeden mi vyhoď. O, další, mám to komplet. Yes, lidi, máme kompletní 5 bugů. Tak, jdem si sebrat. Tak, co tady bude sválně? 12 milionů, nic moc. Ty diamanty byly fajn, ty byly fajn. Já si tady dobíru jenom kojníky. Tak, pojď, jak je hezký. O, jak se tady třpítí. O, kolik? 12,5, to je stejný, 13 milionů to dává. 5 jenom, to je slabota. 9, ještě někde byl jeden. Ještě jeden byl, nebo to máme komplet? Tady vyskočil nějaký, nebo se mi to zdálo? No asi ne. Takže možná to dělají tyhle ty mazlíčkové. Takže optimální, co si teďka myslím, co mě ještě tak rychle napadá. Superlky nám skončilo, teleportní mě, kde to bylo? Jak tam byly ty velký, v Hell Islandu. Máme dneska čarty, zkusíme to teleportnout sem. Tak, a potřebuji ty velký truhly. Vyhodím si tohodle. A nechám si tam jenom tyhle ty dva, protože ty mají ten gift present, jestli si to myslím a že to tak má fungovat. Tak, tady si to změním na, aby to posílalo jenom jednoho single mazlíčka. OK, mám tady obě dvě, to jsem přesně chtěl. Tak, tak. Budete vyhazovat bágly nebo ne? Nevyhazuje to. Možná kdyby byli slabší. Možná kdyby byli slabší se slabším očarováním. Těžko říct. Když tak mi někdo napište, jestli víte, jak to funguje, ale... Vypadá to, že to hází random a že mi to nahoře dávalo víc než tady. Tak jo lidi, to by bylo pro tohleto videíčko všechno. A budu rád, pokud mě neodebíráte, když tam hodíte odběr. No my se uvidíme někdy příště. Mějte se krásně. A mějte se krásně. Ahoj!